Nazdar nerdi, vítám vás u videa, kde rychle projdeme pár novinek a informací z poslední doby. Nebudeme to prodlužovat a jdeme na to. Italský dabér Luca Ward, který dabuje postavu Johnnyho Silverhanda ze hry Cyberpunk 2077, se pochlubil menší zajímavostí. Údajně se Keanu Reeves zamiloval do Cyberpunku 2077 tak moc, že požádal CD Projekt Red, aby mu zdvojnásobili čas pro jeho postavu Johnnyho Silverhanda. Kdyby vás zajímalo bližší info o tom, kdo je Johnny Silverhand, určitě mrkněte na moje předchozí video na toto téma. Postava Johnnyho Silverhanda by tedy nakonec měla po hlavním hrdinovi hry mít nejvíce dialogů z celé hry. Podle šéfa příběhové stránky Cyberpunku Marcina Blacha z CD Projekt Red se Keanu Reeves postaral o to, aby Johnny Silverhand byl mnohem komplexnější postavou. O tom, že Reeves opravdu miluje práci na této hře, se dá i vyčíst z toho, že se objevil na E3, kde uvedl datum vydání této hry, což určitě dělat nemusel. Osobně se strašně těším na to, jak Keanu Reeves znázorní tuto legendární rockovou hvězdu ze světa Cyberpunku. A co vy? Když už jsme u Keanu Reevese, tak je třeba zmínit, že před měsícem vyšla hra John Wick Hex. Jedná se o velmi rychlou, akční a strategickou střílečku. Příběhově se jedná o prequel k filmům. Hra sklidila od recenzentů po celém světě převážně kladné hodnocení okolo 7 z 10. John Wick Hex zatím vyšel na počítače a v příštím roce bychom se měli dočkat i verze na konzole. Hra na mě působí opravdu zábavně a zajímavě, ale já si bohužel budu muset počkat na vydání na PS4. Když dneska tak pěkně balancujeme mezi filmy a hrami, tak je třeba zmínit jedno z posledních prohlášení Hideo Kojimy. Není žádné tajemství, že Kojima chtěl původně dělat hlavně filmy, ale nakonec se dostal ke hrám. Touha dělat filmy provází celou Kojimovu tvorbu. Přeci jen Metal Gear Solid je série proslulá svojí filmovostí a hromadou cutscén. A proč to vlastně zmiňu? Protože Kojima by se chtěl nově se svou společností Kojima Production začít věnovat i filmům. Podle něj, když zvládnou skvěle dělat jednu věc, proč by nemohli zvládnout dělat skvěle i další věci? Navíc Kojima už má zkušenosti s práci s hollywoodskými herci z jeho poslední hry Death Stranding, kde spolupracoval s Normanem Reedusem, Guillermem del Torem nebo Mattsem Mikkelsenem. No musím konstatovat, že film od Kojimy by mohl přinejmenším být velice zajímavý. A docela by mě zajímalo, jak by to mohlo dopadnout. Nakonec bych zmínil poslední prohlášení Lauren Hischerich, hlavní producentky seriálu Zaklínač. První prohlášení je o tom, že producentka zmapovala chystaný seriál tak, že je připravená na to udělat až 7 řad tohoto seriálu. Což je opravdu hodně, ale přeci jenom na to má víc než dost původního materiálu a kdyby náhodou došly knihy na zadaptování, pořád to jsou ještě 3 hodně úspěšně a dobře napsané hry a několik komiksů. I přesto, že druhá řada seriálu nebyla oficiálně oznámena, tak se producentka pomalu připravuje na druhou řadu Witcher seriálu. Pokud dojde k pokračování, tak by práce na druhé sérii měly začít nejpozději na začátku příštího roku. Druhé prohlášení je o tom, že ze začátku seriálu se možná nedočkáme tolik Geralda, jak bychom mohli čekat. Údajně bychom se měli dočkat nejdříve představení Yennefer a Ciri a až potom Geralda. Geralt by mohl být potlačen dokonce tak moc, že bychom ho první 2 díly seriálu vůbec nemuseli vidět. To je prý z důvodu toho, že obě postavy jak Ciri, tak Yennefer jsou pro děj a Geralda samotného tak důležité, že potřebují své vlastní představení a vykreslení, než je Geralt pozná a oni se k němu přidají. Ale podle všeho to nemá znamenat, že Geralt bude mít málo prostoru v seriálu. Měl by mu být věnován minimálně stejně tak velký prostor, jako těmto dvou postavám. Jako jestli ty první 2 díly budou mít co vyprávět i bez Geralda a děj se nebude moc stáhnout, tak s tím nemám problém. Ale proč neudělat 3 dějové linky, které se postupně proplítají, až třeba ve 3. díle se setkají, to nechápu. Každopádně, jak to nakonec dopadne, se dozvíme už 20. prosince na Netflixu. Tohle byly za mě ty nejzajímavější informace z poslední doby. Doufám, že jsem je pro vás zajímavě shrnul a že se vám to líbilo. Budu rád, když dáte like, zanecháte koment pod videem, která novinka vám přišla nejzajímavější a co si myslíte o těchto různých informacích. Zároveň nezapomeňte kanálu dát odběr, ať vám neutečou žádné nové videa. Určitě koukněte i na můj Instagram, kde rozebírám další jiné novinky, které třeba se do tohoto videa nedostaly. Já se na vás budu moc těšit u dalšího videa a mějte se krásně. Zdar!